Taky stojí všechny moje nervy tady toto. Protože ono to není původně vůbec za traktor. Tady tento obraceč, tento tón. Celý tady ten tříborový závěs je dodělaný. Ono to bylo na ty frézy, nevím to číslo, ale bylo to MF, já nevím, nějakých plácnů 200 něco třeba, nebo 330, nebo já nevím to označení, nevím. Byly takové ty frézy, jak za tím člověk chodí. A ono to bylo na té frézy pověšený. No, to tady bylo nějak, tady přes toto bylo pověšený na té frézi. Ty kolečka vlastně byly jakoby vepředu. Nebyly vzadu, jak já to teď tahám za sebou, ale ta fréza jich měla před sebou, proto je to samozřejmě předělaný. No, ono, bych toto otočil. No, už ani nevím, jak jsem to... Jo, já jsem ty kolečka převařoval. Ty kolečka bych musel do úhlu převařit na druhou stranu, aby to bylo na tu frézu. No co si budem, to je, tady vypadávají, tady to jsem už udělal ze železa, já už na to dlabu, ať se to vyšoupe, tady byly ty plastový, tak jsem to všechno nadělal ze železa, no prostě. Konec co upadává z toho. Loni mě upadlo, tady se celý toto utrhlo, to kolečko, jsem to převařoval. Předloni upadlo tady to kolo celý, letos to upadlo zas, že to zase jsem to převařoval. No, tady byla díra, když už jsem měl tu svářečku. Ještě tam struska, jsem to převařil tu díru. Tam jde vidět, tak to bylo prasklý, tady ten držák. No, to prostě člověk může furt kolem tého chodit a hledat, kde je co prasklý. Nehledě tady na to, tak on to ten, od kterého jsme to koupili, jak on už tady tu výstu, tady jakoby na ten třetí bodek, takže měl nachystanou, no, to měl takto, s tímto, samozřejmě to se vyvrátilo, tady tuto výstuhu tady neměl, tato se zavalila dovnitř, taky vidíte, je to svářovaný, to praská, tady důle jsem měl výstuhy, no prostě není to na to, aby to člověk tahal za tím traktorem, navíc ty tvrdý kola, to jsou strašný rázy do toho. Takže to je taky peklo stroj, člověk by potřeboval, chtěl by koupit, no prostě, ale když vám ve výkupu dají takovou almužnu, jako co člověk může nakupovat. No, prostě postratou hrabačku, vyměnit ho za něco nějakou lepší. Já si vybral zase i toho toníka, ale vzal by ho o něco většího, protože mě to vyhovuje, mám jeden stroj, můžu to rozhazovat, zhrabovat s tím, mám to s jedním strojem. Nemusím jede další střep, protože doma místa moc nemáme, abych to někde měl další kravinu. Wow, tady jezdím tady jak ty páldy poté. Hlavně, že jsem nechtěl nic přejet a přejel jsem toho hromadu. No, jak tady nějaký balíček uvážem. Taky říkám, že jednou až budu mě zapřažený ten čelák zase, že tu cestu tady trošku s tím zhrnu, protože toto je hrozné, toto je opravdu hrozné. No, to je hrozný. Tady z těch polí už vlastně, tady kdy bývali normálně, se valívali obyla. Poslední obylo jsem tady udělal já, tady vlastně tam jednou možná video. Loni nebo předloni? Myslím loni. Když jsem tady dělal pšenicu ještě, ale vidíte ty políčka všechny už u hory. Tady toto koupili překupníci. Vidíte to, jak to dopadlo, protože samozřejmě tady už hospodařit nikdo nebude, protože tady stojí voda věčně. No, takže džungla, roste nám krásně džungla z toho. Těj obrovský nájmy. Jím na to každý sere tady. No, tady mám svůj úhor. Je rozdrcená slám, tady je to podrcený. Ten to bral drtičem, protože drtič nebo mulčovač nemám. Ten jsem měl vlastně jednou jsem to mulčoval, to jsem měl kučený ten mulčovač a po druhé jsem to vzal drtičem na slámu. No to samý tady, jo, tady taky dělávali se obyla, normálně to pole tady to bylo celý. Dneska
Dneska je nic, prostě tady bažina. Každý z toho udělal úhor a hotovo. No, ještě tady na druhé straně za tím náspem mám se ještě taky jakž tak hospodaří, ale taky je tam už bažina, takže už se to zmenšuje a opět tam, vesměs tam hospodařím jenom já zas. Že jinak jsou tam nadělaný z toho úhory. No. Tady se měl obilí ještě, ale taky bylo to tak. 1/5 byla utopená úplně, že tam nevyrostlo nic a zbytek byl takový slabší. Jak ty kořínky uhnívaly, bylo to utopené. Takže tak no. To je asi prozatím všecko a uvidíme, co natočíme dál. A třeba ještě si to vezmu třeba ještě i na balíkování. Vám natočím nějaký nervy z balíkování a tak. Tak zatím čus. Tak, pokračuju, balíkuju, tady náš pejkl stroj, no, jde trochu nejde. Tady vývrťát. Vím, že tam mám jeden balík nezavázaný, že se roztrhl nebo co, já nevím. Budu muset jít svázat, jak vypadne. Je to jeden. A tady tento jak vyjede. To je nezavázaný. Takže to nějakým způsobem pojebal vás. Trhlo, nedotáhlo. To uvážeme. Šmaria, to je horko. Hop. Tady jsem to minul, bylo na široko tady. Tady to bylo moc na široko. To vezmeme. Máme to sebou. Tady to dotáhnu.
dotáhnu ten kousek a je to hotový. Si nám to teda talíkovač dovolí. Se mu bude chtět. Jdeme to bestiu, jdeme to jít poskládat. To vypadá. No, snad to váže. Mám tam špagátky, no, ještě tam nějaký je, ale bude potřeba. Koupit další. Tak. Jedu dom, to pozbírat a sereme na to. Dostanu ho ven. Jednou se mě podaří uškubnout, když se o toto snažím. Třeba. Pojď. Tak pojď, no vidíš to. Tak a máme. Nic nám nebude trčet z komory. Rovlečku. Se napiju. A cípnu. Už se začaly honit mraky, uklidit rychlo. Můžu vám říct, že dneska to bylo velký utrpení, protože já si myslím, že tady dobrých 45 v té kabině jsem měl. Jako 40, 38, 40 na slunku. No možná víc, já nevím. No, těžce jsem tady trpěl. Jsem rád, že už je podvečer, že už to opadá. A jsem rád, že už to bude hotový. Takže to je vše. Zatím čus.